Jo! Tak čus, já vás vítám u Counter-Strike Global Offensive. Je to beta verze, kterou jsem právě získal, no vlastně včera získal, od dva večáků, což bylo 25. března. Mám takovou radost, že jsem se rozhodl okamžitě to nahrát, další den jsem to teda stáhnul přes noc, abyste měli podobnou radost vidět, jak to vlastně vypadá. No, já se přiznám, že jsem to teda už chvíli zkoušel, abych vyzkoušel vlastně zvuk, jestli mě slyšet a tak, takže... No, vlastně nikam jsem se nedostal, párkrát jsem umřel. A to je tak všechno. Teoreticky ani nevím, jak se to ovládá, ale předpokládám, že to bude něco stejného jako předtím. Takže, jak jste si mohli naučit? No, nejde vyhledávat servery, jo, musíte dát rychlej zápas, protože očividně asi tam moc těch serverů zatím nebude. No, jak to... Já jsem teda z té hry zatím docela nadšený, protože doufám, že mě to konečně odtrhne od CODčka. Protože od té doby, co vychází Modern Warfare, tak se mě totálně zrušil skill úplně od u Counter-Strike a ale mě jedno kam půjdu. A takže vlastně Counter-Strike ten úplně totálně lamím od té doby, co vyšel Modern Warfare 2. No, takže teďka si začneme trošku zase opakovat, jak se to hraje. A jestli mě uvidíte to totálně lamit, tak se mi prosím, prosím vás nesmějte, protože já s tím počítám. A kdybych s tím nepočítal, no tak to přece nenahrávám, to je jasný. No ale teďka budeme muset počkat, než se to dohraje. Zatím si můžete užívat, jak... No tak správně jsme vyhráli, teda. Co to řeklo? Asi vyhráli. Ne? No tak rychle. Joha, že No, já nevím. Nic, ale ještě se v tom neorientuju, tak to nebudu pořádně komentovat. Jo, teďka jsme vyhráli, teďka si tím jsem úplně jistý. Tak... Teďka je řada na mě a to bude trapas, bože. Takže opět tady máme krásný menu, který jsem si vůbec neprohlídnul, takže jako vždycky nakopíme Deagla. Hele, já musím znovu mačkat vybavení, no to je super. A jinak co se týká češtiny, já teda češtinu fakt nemusím, ale když už, já jsem ji tam nastavil už nevím kvůli jaký kři. Myslím, že kvůli Portal 2, já jsem tam četl ty titulky, protože mě hrozně zajímal příběh a nechtěl jsem si utýct jediný slovo. Ale jinak, já na češtinu bodám, fakt jí tam nesnáším. What the fuck?! No... Tak tohle je přesně ten případ, proč bych to radši nenahrával, radši si to párkrát zkusil, jak to půjde teda, no. Fyzika to bude, tebiska z Source Engineu, takže to asi nebude žádná změna, tak... Grafika je pěkná, mapy pěkně vyžehlený už. Jsem zvědavý tady, jestli to bude lepší než Source. A mě to konečně nutí to pařit. Něco jinýho než Modern Warfare 3. Yeah! Oh. Asi někoho... Jo, to je ten sráč, co mě zabil! Dobře mu tak. Jsem na zvědavý, ty. Zvědavý, jak... jestli někoho vůbec zabiju. Počítám, že ne, ale... Uvidíme, jak to půjde. Třeba nějaký pušky. Ano! Že vezmeme normálně jakáčko. A proč ne? Uihihi. Hej, bus tady bedny? Ale no tak, jo. Doufám, že to je ještě jenom kvůli tomu, že to je beta, protože to se musí hýbat. To bylo nejlepší vždycky, když to házelo ty bedny. Lalalalalala. Taky pocit, že jsem se právě prozradil. To nebylo moc chytrý, že ne? Jinak tohle to asi všichni poznáváte, to je teda mapa Office. A no, nemám co k tomu dalšího říct. Já bych se spíš radši užíval hru, než bych to furt nějak komentoval. A teďka doufám, že zabiju toho sráče, co mě tam odprasnul minule. Samozřejmě, že tady není. Ovšem, to jsem mohl tušit. No tak já chci ven! Ano! Takový nejtypičnější místa, kvůli se dostává dovnitř, on to je nejprostřílený. Dobrá, no. Hej. Viděl jsem jméno. What the f... Okej. Já myslím... že budu zase natáčet si první boje. Tohle to mě moc dlouho nevydrží. V tomhle já hrozně... Já, duálky! V tomhle já budu hrozně lamit. Mě je úplně jasný, že... Teďka se říká, teď je smysl, co to vyvádíš do hajzlu. Jestli tam je něco jako zoom, jo? Což teda není. Teda aspoň ne na té
myši, kde normálně bývá, on by tam teda byl, kdyby tam byl, protože tady ta klávesa, teda klávesa, myš, nic nedělá na to tačítko, takže, jo, granáty tady nějak hořej, asi to jsou molotovky teďka. Zmrdí! No tak já stejně nikoho nezabiju, co? Plný počet životů? No tak jsem teda doufal, že nikoho konečně zabiju. Ne, já si nakoupím nějaký shotguny. A s těma to už konečně budu vlastně nějak dát. Že tohle to mě zabije! Takový granát, něco mi to připomíná. A je to docela sprostý. No, ne, že přímo, jo, takový divný vzhled to mám, no. Bože. To teda velmi časy teda mohli teda trošku stvárnit, aby to nebylo tak uchylný. Ty ale, viděl jsem tu zatím jenom jednu novou mapu, co já jsem se teda koukal do, když vytvořit vlastní server, prostě create server, spustit vlastní hru, tak tam jsem viděl jednu novou mapu, žádný, já jsem to vlastně neprojížděl, že? Takže vám můžu zaručit, že jedna tam je, ale víc asi ne. Proč někoho kikovat? No ale když pro ní hlasujou, tak proč ne? Co si mám koupit? Uh-oh, shit! Nějak jsem... dobrý. Kopíme, ne, zase začátku, to je základní výbava, to je samozřejmost, ale... Ne, Meka, ne. Tak, Deagle... Ne! A god damn! Co to je? Tak jo, zkusíme to, proč ne? Ty vole, to je jako nějaká ta vrtačka. Už to vidím, to jak s tím... Ježiš. Ale ne. Mám takový... Co? Co se musí mačkat? Já myslím, že to je automat do piči! Já se z toho zabiju, tyjo! No a ještě do mě střílejte, já už jsem mrtvej, pravá! Nechte mě žít! No vlastně, nemusíte do mě střílet, když už jsem mrtvej. Čat, já vás taky rozstřílám, až budete na zemi ležet. A prosím to milost! Víte, co je super, že už konečně se nevypíná tady ta kupní zóna. Vždycky jsem něco koupil a potom znovu Bčko, koupit kelvár zase Bčko, ještě pistolku zase Bčko, ještě AKčko. A o tom tyjo granáty, já vím, že se to dá ukládat, ale stejně, furt se to tam muselo mačkat dokola, když jste prostě byli na nějakém serveru, já nevím, prostě mě to sralo, teďka už se to konečně kurevsky nevypíná a je to super. Takže úplně zcela zadarmiko, jo, to je vlastně pravda, o to jsem se nezmínil. Ono, jako je to samozřejmost, ale ono se tam strašně hodí, protože já jsem to přece dostal zadarmo, úplně. Vlastně jediný, co jsem pro to udělal, že jsem vyplnil nějakou anketu, já jsem furt někoho nezabil. že jsem vyplnil velkou anketu, někde na Facebooku jsem se o tom dozvěděl, nebo poslal nějakou pozvánku, já nevím, ale prostě na nějakým fóru, nebo blogu spíš, blogu od Valvečáků jsem na tady ty Counter-Strike vyplňoval jednu anketu a poslal jsem jich údaje o svém počítači. No a tak byla možnost, že mi to teda pošlou. A také jsem se k tomu dostal, pravděpodobně. A je to teda fakt bomba, když jsem to viděl, tak úplně... Oh my god! Yeah! Tak jsem byl fakt nadšený, že jsem to získal a... skoro jsem brečel. Jako... Když já mám od Valvečáku úplně jakoukoliv hru, i do tu dvě dokonce. Já jsem fakt Valvečáku jako fanoušek už strašně dlouho, od Half-Life jedničky, tak úplně total. Už jako malý jsem sledoval, jak táta hraje Half-Life jedničku a tak mě to strašně zaujalo, tak jsem to smažil furt. Teda nesmažil jako koukal, potom jsem začal smažit sám, až jsem na to byl připravený a neměl jsem z toho noční můry, protože tamto... Tentakl, taková ta zelená svině se tam furt klove do toho, tak ty asi se měl úplně hrozný strach a hrozný respekt. Ty jsem se vážně... Zbraň! Yes! To jsem vlastně říkal, že si koupím shotgunu. A jak se tady dropuje? No Bčkem to není. Bčkem taky ne. A sakra, já nevím, jak se dropuje zbraň, když budu changeovat. Jak se to dělá? Počát na to se namíří a zmaše se. Aha, to je jako... Ježíš, to je jak CDčko už. What the fuck? Já... Ach, jo. To jsou kurvy, oni už je stihli odjíst! Já chci schodit v obrazy, to taky nejde, bože! What? Ne! Oh shit. Oh... Ne. What filed? Oh thanks. Už nechtěli kiknout, co to je, jaká jsem lama. Já se jim nedivím, já bych se taky nejnečí kiknul, ale tak... Ach bože, to je fakt potupa.
Pardon, omlouvám se. Shit is! Fuck off, bitches. I am leaving this time. Půjdeme na Čínu, ne, lhal jsem, tam mě určitě zabijou. What the? Ale já si to, tady to je první let's play na to. To je spíš ukázka, jak to vypadá, ne, o tom, abych to nějak nahrával pro sebe. A potom někdy později, že si to trošku naučím, tak vám nahraju další let's play, kde už to trošku budu ovládat, protože tohle toto mě zabije. To je fakt něco zdražího, jo. Už je chtěj i kiknout za můj rádoby skill. Bože. 6 na 0. To je teda... Ježiš, já bych se zakopal. Pořád ty granáty. Na zónu granátů to nic nezmění. Tak se mrknem do nastavení trošku. Co tady pak mají? Nastavení hry. Ne, já chci... A vesnice a myš. Takže... Pojby před, pořít zás, skočit se speciální funkce zbraně? Jo, jako počkat, granátomet. Neříkejte mi, že tady hodit zbraň. A jo, gečkem to bylo, já jsem nechytrej. Jste, mě mělo napadnout. A možná furt je kikovat. Teď já už, no, umírám pořád, to je pravda. A dějte si, co chcete. A jestli mě kiknul, tak se přepojím zase jinam. To mi nedělá takový problém. Vždycky se budu vtírat. Oh, takže zkusíme... Hele, zkusíme tady to. To totiž bývá většinou taková ta noob zbraň. Pro ty začátek... Hele, vidíte, jak to vždycky blikne? To by se mělo fix... Konečně někoho zabiju, prosím! Ano! Yes! Můj první kill! Tak hele, tohle mám natočený, jo? Jak jsi musel poprvý zabil někoho a hnedka na nás ještě někoho! No ty, to je můj šťastný... No, víc jak šťastný den, protože přece jen poprvý hraju... No... Ale jo, dneska vlastně poprvé hraju Global Offensive a ještě jsem nikoho zabil dokonce. A taky jsem si našel bůk. Píp, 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 píp. Ano, to je přesně ono, co jsem hledal. No, no, what the fuck are you doing? Do piče! Chtěl jsem si koupit toho zasraného Riga, já jsem nechal kloka... Teda, neřekl jsem koka, že ne. Gloka, a doufám... No, on neumřel, že ne. Yes! Tak teď tentokrát jsme vyhráli, já jsem dokonce přežil, a víc než přežil, já jsem dokonce někoho zabil. Jsem zabil, ano. A tentokrát, hele, teďka si vyzkoušíme nakoupit nějaký granáty, hele, molotovka, flashbang. Hele, koupíme si uchylný granát, nějakýho smoke. Zakouříme si! Yes! Počkat, jak se to... Yes, smoke grenade! Tak co, dáme si nějakýho pořádného šluka? A nebo oni mě budou chtít kiknout ještě víc, mě rovnou zabanujou. To je potah! To jsem přesně potřeboval. Hele, svině! Chcipni! Ty zmrdanče! Já jsem přišel o svůj granát, já jsem ho... Hele, ale měl polovinu životu. Už není tak jednoduchý je zabíjet jako v sourcech, ale... Ale... No... No hele, rozhodně už to nedává taky hetky jako dřív, protože v sourcech to fakt bylo jako magnet na hetky. Tam prostě... Kdyby byly ty kulky z nějakého super železa prostě, který je hrozně magnetický. A jestli magnetický železo není, tak jsem frdel, ale podle mě je. Tak, tak prostě, jako kdyby měli v hlavě magnet, prostě ať míříte kamkoliv, třeba na hnátu. Třeba já mu střílím na kotník a ono mu to stejně vlítne do hlavy, jo. Tak to jako, to bylo trošičku divný na sousech. Tak tady jak už vidím, tak už není tak jednoduché dát hetku. A VPčko tu zůstává teda, i když jsem hlasoval pro to, aby ho tam, aby ho trošku vynechali, nebo aby ho udělali slabší, no. Hele, možná, že je slabší, to jsem neřekl. Ale, a VPčko, to vidíte to server, jo, to prostě přijde týpek a namířený kotník, BOOM, a je mrtvý, jo, jako trošičku píčovina. Takže, to doufám, že s AVPčkem už to trošku zmákli a já si teďka zkusím hodit molotovkou. Whee! Daj, bič! No tak, prosím! Ať jsem aspoň někoho, hele. Ach jo, jsem si chtěl říct rádio a nic. A furt s mým... Já se zabiju. Proč já mačkám furt jako nějaký pičoviny? A přestože... Já jsem dřív Kantra fakt ovládal, jo, ale... Říkám, od té doby, co vyšel CODčko. To CODčko je úplně o ničem jiným. Jestli teda si chcete zachovat skill v Kantru, tak do CODčka se nepouštějte. Naopak, mě to CODčko teďka nehorázně srát, protože Modern Warfare 3. To je jako
To je fakt hustá hra, jo. Fakt mě to úplně brutálně baví. Nebo bavilo. Ale prostě už teďka máte, víš co, snažíte se o nějaký Killstrike. A teďka prostě už, jo, chybí mi dva kill do Killstrikeu, teď se musím brutálně ultra super mega snažit. A najednou prostě zabijete debila a najednou on se respawne za váma, jo. Respawne se, ne že by prostě to měl načítovaný nebo nějaký píčovina, ale on se prostě spawne. To je totální chyba. Prostě celý tý hry, že se prostě ty debilové už spawnou za váma a úplně vás hnedka sundají, jo, což je totální kravina. To fakt jako mohli udělat Octavianci trošku jinak. A jestli jako už je teda ta mapa malá na to, že to nemohli udělat jinak, tak jim měli udělat větší. Protože tohle to je fakt na kundu. Tím to úplně posrali a nehorazně tím nebo úplně každou hru. No, úplně každou většinou. Ale co, nebudu tady rozvádět fámy o CODčku, protože určitě mě teďka za to někdo sprdne. Ale vracíme se, no vracíme, já jsem tady pořád, ale budeme se soustředit zase opět na Counter-Strike. Takže teďka, jako kdybych byl ten člověk, co to, ne co to hraje, ale co v tom je. Takže jo, jsem, co jsem teďka, terorista, musíme ochránit, no ochránit, musíme si uhlídat taše rukojmí, jestli se pohneš ty zmrde, tak tě odprásknu. Dostaneš hnedka jednu do hetky, jasný? Je, on je zavázaný, troubo. Takže tebe chtějí určitě zachránit nějaký švestky, že je to tak? Takže ale my jsme na ně připravení, máme nakoupený zbra... Do píči! Už jsou tady, a ty vole, tak to zdrám, to zdrám, to se mně nelíbí. Ty! Hele, nespomnul se tady další, on tady určitě byl, já jsem ho přehlídnul, tady... A do píči, a do píči, a do píči, a do píči, já furt nic nevidím, a... Oh fuck, oh fuck, oh fuck, dobrý, dobrý. Ty vado! Jo! A to jsou troubové. Ale kurva, já umřu, já umřu. Ale dal jsem letku, co to mám teda dost? Yeah! Ale stejně jsem umřel, ale... Jo, další kill do sbírky, už mám 3 killy za celý den. To je teda... To je skill tohle. Jak jsi musel skillí, ano, dal head... Dal 3 killy za jednu hru a z toho... Asi 8krát umřel. Bezva. What the fuck, co jsem to koupil? No tak jo, proč ne? Teď jsem... Počkat? 9krát dokonce! Teď jsem super terorista, I feel like juggernaut. Ale to zase přestupujeme na CODčko, takže fuck off, já budu radši, budu svině! Já mám nekonečný a molhal jsem, musím reloadovat. Ještě 33, to stačí, ne, kde je dobrý mít plnou munici pořád, ano. Dobrá, takže nemusím si vydělat naše rukojmí. Ty svině! Drž hubu a vůbec nic neskoušej, jasný? Vůbec nic. Drž hubu. Zmrdanec, ano! Yes! O, tak teďka cítím obrovské vítězství. Teď se cítím, I feel like killer. 5-9, dobrý no. Ale tak třeba další hra už by mohla být lepší. No, mohla. Bude, protože... Hele, já jsem counter! A jsme spawnili na svém místě. Nemrdej se mnou, já tě nechci! Vybavení, kopíme... Já na to nemám peníze! Dobře, kopíme si deserta a tentokrát budeme mířit na hlavu, protože jinak je to neúčinné. Ano, je to... Nestří! Ty zmrdanče zasranej! OK. To jsi posral. To jsi dělat neměl. To byla tvoje poslední, Máru. Já vím, že on mě zabil kvůli tomu, že my jsme do sebe byli píchlí, ale tak mohl říct třeba já tě zabiju, protože je to taky Čech a příště zabiješ ty mě. A ne, prostě ten jebátor musí na mě vytáhnout už a hnedka. Pojď ty zmrdé, napíchám ti do krku, ty a jsem na sračku. A jemu to nic neudělalo. Počkej ty zmrdé, zkus si to příště a letíš. Vlastně další buk, co neudělali velké časy. A já teďka jsem kvůli tomu mrtvej 10krát. No, jako žádná pořádná změna, ale Smusel, ty jsi zase umřel a ty zrovna nahráváš, co si to Mára dovoluje? Nebo naopak, co ty si Smusel dovoluješ spawnovat se do Máry, tyjo, co je? A jestli to není Máro, tak jsem v píči. Ono to kiklo. Trouba. Počkat, to jsme tady sami boti? Ta fakt? Tak počkat, já jsem jmenu... To jsou jebátoři. Ať to hrát proti botům, ježiš. To teda ne. Teroristům, přece nejsem taková sračka, abych se tady sral, tyjo, s botama. Pak jako to moc musí nečekejte, já hraju, když už teda, tak hraju poctivě a jako na úrovni.
Ne na úrovni jako skill, ale jako... Víte, když můžu, tak dělám. Yes, můžu si koupit Galvar. Tak, Deserta. Ne, já na hlavu měřit nebudu, koupíme pušky. Galila, to jsem ještě neskoušel. Pa, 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 to vypadá docela pěkně tady ta zbraň. Takže jako minulé, ty smrde, drž hubu. No, ty vlastně, včera ty nejsi zavázaný? Že bych tě zkusil odprasnout? Nee. To by nebylo moc chytrý odprasknout svýho rukojmí, protože potom koho bys si zachraňovat? To by nebylo moc chytrý, že ne? A jestli si myslíte, že jo, tak já si pořád myslím, že ne. Ano. Zbraň! Ano. Tak moment. Tak moment. My už můžeme changeovat i dropovat, tak to je super awesome. Daj, bitch! Yes! Jsem se nikoho zabil. Yeah. To je teda. Teďka už fakt. Už se cítím, že jsem schopen zabíjet. Do piče! The fuck? No proč ne? Bereme deserta. Yes. Ale to jo, docela mě štve, že už čekám, že brzy k někomu přiběhnu a prostě Ečko, zabiju ho nožem. Já to mám normálně na Ečko, ale aby to celé Dčáci pochopili, že jo. Takže já myslím, že za chvíli se to posere. Ty, ale docela se to jebe. Nevím, možná mám blbej ping, protože můj internet je strašně, ale strašně na hovno. A do píči, já zase nezapnul ty stopky, takže nevím, jak dlouho nahrávám, ale až skončí tady ta hra, tak odsaď padám. A jestli teda, jestli vůbec skončí, no, ale uvidíme. Ještě to vydržím chvíli a padám. Hele, svině. Bitch, bitch, bitch. Bitch, please. No tak, ty vole. Ano. Já jsem ho zabil. Hele, spousta už umí zabíjet, dokonce dohání své vlastní umrtí. Tak teďka mám už konečně radost. Konečně jsem dokázal zabít nějaký lidi a neumřel jsem. Yes! To je nádhera. Možná je to taky tou noob gunou. No, noob gunou. Ona je to jakoby taková ta začátečnická. Yes! Duke Dinuke. A na to si počkáme až v dalším let's play, protože po téhle mapě končím, balím to, uploaduju, ať si užijete tady to video, ať ho uvidíte vůbec. A pokud po mně budete chtít, abych nahrál další, ne, vůbec není problém. Já totiž naopak budu rád, že budu mít co nahrávat. A dopí! Klídek. Přece jsme umřeli po dlouhé době. Po dvou kolech. Asi. Nemám prostě... Napište do komentářů, smuso, chceme pokračování další mapy! Nebo nějaký jiný mody, tak... Určitě nahraju s radostí, ale tak uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jak vás to bude vůbec bavit. Uvidíme, co vůbec řeknete na tuhle hru. Ale já bych teda rozhodně doporučil, až to vyjde, let's buy it! It's time to buying. Vidíte, tohle třeba nikdy nepochopím. Já teda, je pravda, že já střílím sice úplně do prachu, ale když už teda začnu střílet, tak se snažím mířit na hlavu. Ale prostě běžej borci a prostě jo, prdel, tyjo. Nevím, jestli tam čumí, nebo jestli tam vážně chtějí střílet, ale tak každý má svoji povahu a každý je buď homosexuál, bisexuál, anebo s, jak je to třetí? Do piči! Teď jsem jasný, co? Ne, to si nemyslete, ale jak to je, kurva? Naši, no ty vole, to jsem prdel, co si teďka o mě lidi pomyslí. Nic, nějak mě odešla řeč, protože tohle to jsem nečekal, že si nespomenu, jak se říká těm normálním, nejnormálnějším. Prdele, já se to fakt nespomenu. Ach jo, jsem se tomu dostal taky debilní souvislosti, kvůli tomu, že někdo střílí do prdele. Kriste. OK, why not? A já chci nějakou lepší pistoli. Zkusíme si tady to. Au, au, au! OK, víte co? I formative. Tak, hele, teďka. Let's kill! No one? Fire in the hole. Fuck it!
Vojta Mulej, já chci taky! Svině, svině, svině. A jo, do příštího let's playe, to je na tady, na CODčka vypínám češtinu. Já vím, že mě teďka nebylo slyšet, takže ještě jednou. Na příští CODčka vypínám češtinu. Protože ta čeština fakt, to mě jebe. To nepotřebuju tady. Teroristé vyhráli, o jak super. Místo teroristů. Tak, teroristé vyhráli. Fakt, bomba. Mám rád češtinu do příběhu, ale do téhle chujovin, no chujovin, jako je to dobrá hra, ale do toho se prostě čeština nehodí. Prostě Wayne stačí znát, no. Ale já jsem říkal, že včera chci někoho flashnout. Já si musím někoho flashnout prostě. Smysl běží se flashem, to zase bude něco. Tak pojď. Uii! Blake? Yes. Bitches. Hell yeah. Tak zkusíme tady tu zbraň. Yes, to je M4, nádhera. Tak s tou jsem teda ještě nehrál, to jsem teda zvědavý, jak to s ní půjde. Ano, a k tomu máme topiče, mám Glocka, já myslím, že jsem koupal teda další zbraň. No tak to bylo asi, tak chci zkusit tady to, jak to vůbec střílí. Bum, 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 jehej, on je to docela přesný. To je super. To je super. Takže zkusíme to jako minule. Ne, tentokrát chci zkusit střílení ve dřepu. Tak pojď. Hele, já ho zabil. Oh yeah. Už se začínám přicházet na to, jak se konečně Counter-Strike zase hraje, tyjo. Já to začnu fakt smažit. Fakt Countera už jedu zase zpátky. Sru na CODčko, protože spawn fail. Fakt jako jebat tohle. Čeby? Hele, bitches. Hi, bitch. Zapte ho, zapte ho. Hell yeah. Hej, dobře, on zabil ho nožem. Já chci taky někoho zabít nožem. Incoming. I am now mad. I'm fucking crazy. Woohoo, woohoo, woohoo. Oh yeah. Tak teďka by mě rovnou zabanoval, teda kdyby věděli, co vyvádím. Nic, nebudeme dělat šílence. Zatím. Doufám, že nešlohli. Yes, jste tady. Si myslím, vy smrdanci. Zkusíte někam utýct a odprasknu vás! I vaši rodinu! Jste zasraný bankéři. Čuraci! Varoval jsem vás, smrdi. Zkusíte utýct a jste mrtví. A ty taky. Ty čuraku, ty jsi do mě určitě střílel. To byl určitě on. No, jo, ale už nahrávám vážně dlouho, já myslel, že už ta mapa dávno bude teda končit a hej, Smusa první nas našem týmu. Smusa se rozehrává, ano! Víte, čím to je? Mám tady tyčísky tulsky. Yes! Na piči, mě napadá! Uf. Dámy. Si Jesus. Skytlsky jsou úplně nejlepší. A víte, co je lepší, ještě lepší? Dáte do vodky. Necháte je rozpustit 2 dny. A potom oni tam vzniklo taky hnusný hnědý kousky, jo. Ty jsou fakt úplně na kundu, takže ty musíte vzít přes síto na kafe a potom je to úplně brutálně dobrý, když to smícháte se spritem. To fakt, to vodku vůbec nesedíte a úplně nádhera. Doporučuji všem, jestli nevíte co míchat, tak prostě nakoupit skytlsky a nakoupit vodku. Já jsem tam naházel teda 20 skytlsek na 3 mililitry, teda na 30 mililitrů. A ono to má být teda původně 10 na 30. Ale já jsem to blbě spočítal, takže jsem tam začal házet a potom jsem zjistil, že jsem tam dohodl 4x tolik, takže 40 skytlsek na 30 mililitrů. No, ale stálo za to, fakt něčeho na YouTube, je to brutálně dobrý, sladký jak idiot, ale do vodky to mě to nějak nevadilo. Já jsem docela takový na sladký. No a hele, tohle je poslední hra, potom leavuju. A zahrajeme si něco jiného příště. Já jsem si koupil AKčko, jsem nechtěl. A když už teda to má být poslední hra, tak teda se vším všude. Pum, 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 pum. Proč ne?
Kurva, jak se z toho dostanu? Já se z toho nedostanu! Oh yeah. Proč? Moment, moment. Já Ečkem nedělám takový to tu. To, tak to ne. Hi, bitch! Tak co? To je, víte, co je na tom super? Že v Counteru je taková ta debilní věc, když někoho trefíte, nebo flashnete, nebo cokoliv, prostě tak vám to tam hodí takovou tu píčovinu, že jste někoho hitli. Což je fakt trapný. Jako je hezký, že vidíte, když jste někoho trefili. A to je tak všechno. Protože proto takhle se abych tam hodil flash a teďka, jo, nikdo tam je, tak bych tam teďka běhnul, začal ho střílet. Jo, fakt píčovina, to jo. Counter je 1000x lepší než CODčko, vážně. 17 hodečka teďka jdu zase Kantra. A komu se to nelíbí, ať mi třeba políbí. Takže, jak jsem řekl po téhle hře, lívuju. Mějte se troubové, rád jsem si s vámi zahrál. Ale tohle to je konec nahrávání, abych to asi nepřesral přes 2 hodiny. Protože to je fakt debilní. Takže, u dalšího let's play zatím čus!